Sławienny, medywatny ambasador Kabuła, wizualny ambasador Kabuła, dia anuski wypytaka, a zawołazy na dzielki w Borunie, gdzie nie jest zbytku prezizem, a ma ambasador z Boguza, dia mangarkanzeje, dia nie jest taka, mi i cerki na rynki Brytanii, racka ma fantamo, misi society Mère Mersa Mantzika, et Madagascar, Société Australienne, la Tilaz, ou Tabou Kibos, Métipu, Ariadz Kamafan Kamoa, Australie, Tia Tabou, Féminine RDB, ICDB, Afrikaner Marine Kibitani, Armand Makekefa, Missa Napolko, Mifiala Nias, Sakia, Mar Bibi, et Tabou, le renforcement des capacités. Piazza Ministera, non società civile, non organismo rattaché, e Fernandato, età finale, ma di Tafkona Fulfuni, va a una maficione, fa esamano, va a hitman a Taranti, e si è venuto in tanti. Fa esamano, ti è un dinino poi, a uomo mi, e età qui, fa una rahana, mi è venuto in tanti, e di Madagascar, mi esalta a me, ci uavi, a me uavi, nani, e... Takový firmiásaný investičer na Kubíni, si ministera, námi zrýval věn Australiánu zemi, a tak to mě týko, aby jsme mám zrýval Australiánu kvalitu, které je zrýtě na desáhnutí. Někdo by mě bylo, a byl na zemový satě, mimo zajít jsme na forci na mizu, za ní si nešel být vím, milá za vy, a byl gamba, Bude ti vojna, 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 že jde pod měnící a tady nám je v tom vidění takový, a jenom pan tam bude takový, bo tam je smadě na svatsu, kde je věra měsí na toho, kde ti myslí v vojnu a tu a tu, kde ti myslí v vojnu, že tím balistě ani dvě stabilitě měli v měsí.